Dobrý večer. Tak nějak se nám to dlouho nahrává, že? No konečně. To vždycky dlouho nahrává. Tady jsme minule skončili, asi jo, co? Haha! Totiž hraju ještě jeden save. Jen tak pro zajímavost jsem ho rozjel. Hraju ho asi 6 hodin, což je polovička času, co tady, a už teda jsem trošičku dál i. Je to ta hra, doufám, abych to nezaměnil. Exosuit. Asi jo. Jo, je to ta hra. Tam jsem získal poměrně slušnou loď, mám tam 31 slotů, teď tady to je strašná brzda proti tomu. A první obchodní loď, ahoj Juriku, ahoj profesor Fariku, zdravím všechny, kterou jsem tam získal, tuto obchodní, tak má přes 20 slotů. No prostě, co jsem měl štěstí, je to štěstí v téhle hře. Já jsem dal do názvu a co ta základna, nebo něco v tom smyslu, ale teď už to tady vidím. Máme nějakou pěknou planetu tady někde, já bych to chtěl na nějaké opravdu planetě, kde se trošku vyřádíme. Aby to i hezky vypadalo. A minule jsme nenašli vodu, že na té pěkné planetě. To nevadí, budeme prozkoumávat, budeme hledat a potřeboval bych nějaké peníze, ale... Co je tamhle to? Počkejte, co to dělá, možná prohlídnou, než takhle zbytečně lítat jako blázen. Přicházím tím zbytečně o... Ale já tady mám ty lepší... Ale ne. Jo, efektivnější startování nebo přistávání. Jo, tohle bych si mohl vzít. Necháš mě to, tohle si vzít nebo ne? Asi jo. Takže měť určitě. Jinak v té druhé hře už mám 25 slotů, 24 slotů. Počkat, 24, blbost, exosuit. Jo, tady mám plno, 20, 30 slotů. A bylo to za krvavé prachy. No ne, prachy ne, já jsem to dělal přes ty pody, které jsou na planetách. Takže to stalo antihmotu, že jo, pochopitelně. Nějaký ten nitráteček a tak dále. Fakt se mi ta hra líbí, jak když jsme svou survivaly, takové ty běžné, tak prostě musím tohle vyzvihnout, protože mě to, ale říkám, pokud vás třeba nebaví vesmír nebo cokoliv s tím spojeného, tak to pro vás prostě nebude, ale... Jsem zvědavý, co bude v tom updateu, docela bych přivítal třeba... nějakou jinou mechaniku třeba a nějaké nové lodě, protože já mám teď tendenci potkat stále lodě podobného typu, takovéhle rakové hranaté. A já bych, ani to nemusí být moc reálné, že jo, to já zase jako na tom, tak to taky není moc reál. To by se ve volném kosmu asi pohybovalo dost obtížně. Nemluvě o tom, že ten pohyb je tady daný nějakým warpem, no, tak dejme tomu. A nějaké ty blubritíky zase. Jo, počkej, to je zbraň. Aha! Zapomněl, že mám zbraň na téhle tom multitoolu. Koupíte, tady ta hra je o lootování, je o kraftění, ale to je každý survival. Jinak máme tady ještě Kevara. Barvení lodě, a to jsem taky člověče nenarazil. A to by taky bylo, nebylo špatné, kdyby si tam mohl dát vlastní lak. Počkejte, já moc mluvím, zase nemám žádný cíl, což tady mi někdo už minule vyčítal, což má na druhou stranu pravdu. Jinak to ten skener úplně nefunguje, vyloženě na budovy, ale spíš na save pointy. Protože jsem kolikrát potkal budovu, kterou mi to vůbec neodhalilo. A vedle mi to odhalilo jenom save point s nějakou bedínkou. Kde jsem si vybral nějaký ten materiál. Tohle to se mi nelíbí, no. Co já mám vlastně za hlavní úkol?
tím bych chtěl pokračovat. Aspoň dojet třeba ten Atlas Path. Jo, teď nás čeká potom další příběhovka. A zase už se odkláním od toho, od té základny, že? Find Atlas Interface. Look Interface, to má, Panada a Apollo ti můžou asistovat. Jo, tak by se mohli jít za Polem. Tohle to asi opustíme, tuhle planetu. Já jsem mulťák nehrál, tam třeba bude víc možností, že jo? Je to mulťák. Tak rozhodně tam úprava skafandru a toho vzhledu, toho hrdiny. Když si zase říkám, proč by tam nemohlo být i nabarvení lodě. No, zase byste měli důvod, proč, já nevím, třeba lak za 5 milionů. Já nevím, z kobaltové směsi, nebo prostě, jo, takový nesmysl. A zase byste měli, tady nejhorší tady těch open worldech je to, že a toto není jenom open world, to je už i dneska je to survival. Protože já jsem teď byl na jedné planetě, kde byly tři nebezpečné formy života a můžu vám říct, že jsem měl docela problémy se tam pohybovat. Protože neříkám, že každou chvíli, každých 10-15 vteřin na mě někdo skočil, ale museli jste si dát pozor na to, abyste se nenechali napadnout, abyste nebyli překvapeni, protože by to mohlo znamenat vaši smrt. A je to hlavně teda sandbox a problém sandboxu je, že se začnete nudit. A že ztratíte důvod ho hrát. Teď si už mám všechno, co to budu hrát. Teď mám takovouhle zbraň, mám takovouhle loď a už můžu malinko si říkat, no tak to už jsem toho získal docela dost. Ale pokud tady budou další věci, které budou wow efekt, že? Tak proč to nehrát dál? Nemluvím o tom možnost hrát to třeba právě za obchodníka nebo za průzkumníka. Plnit úkoly těch mimozemských ras. Nebo být agresivní. Lovit piráty. Byť Polo. Co na to říkáš, Polo? Já už to nemůžu mluvit, nebo co? Mě trošku mi vadí, co mi teda vadí na téhle hře, je to, že si můžete pomocí Safe Float si můžete ten multitool prostě 21 slotů. A mám lepší skener, ale to mě nezajímá. Ten vzhled možná, ne. O čem jsem teď mluvil, To, ještě to stavění. Martin jde spát, tak ho pozdravuji určitě, ať se mu nestane žádná nehoda během cest. A teď jsem o něčem mluvil, nevím o čem. Že je to sandbox, že potřebujete v úvozovkách pro co žít v té hře, kupovat nové a nové věci. Jo, tohle jsem mluvil, že pomocí Safe Float si tohle ten multitool můžete v podstatě obměňovat a pak si koupit prostě, když na to peníze máte, ten lepší. Mně by se víc líbilo, kdyby to bylo náhodné a byste prostě třeba měli smůlu, naráželi byste na ty horší. To by bylo zajímavé. Stonaty, tady mi dávali docela hodně klastrů. Což trošičku sráží to, co děláte potom na těch planetách. Teď je to otevřené. Jinak jsem zjistil, že tyhle ty, jak jsou ty teleporty obrovské, portal Glyphs, tak ty musíte získat od vesmírných cestovatelů, které potkáváte na různých obchodních stanicích. Mají takovou trojúhelníkovou hlavu, poznáte velice snadno. A předpokládám, že musíte získat všechny, aby ty portály fungovaly tak, jak mají. Tady vidíte, kolik jste objevili nebo neobjevili věcí a možností v tom craftění. Tam bych rozšířili to craftění, nebo ano, craftění i ty materiály dost.
zas až moc. No, no, no. Klidně bych ještě pár snesl. A pár těch blueprintů, tady se dáme se spousta věcí pro boha. Zvířátko si ochočit, proč ne? Proč tam nemít prostě zvířátko? Tohle ta hra nemá ráda kameru, mimochodem. Tady vidím, jak to tady... Nebo jestli mi to bliká takhle celou dobu, no tak pozdrav pánbu. Já jsem to neměl čas ani zkontrolovat. To je naprd, když to musíte pořád dávat znovu tam a zpátky. Mimochodem to plátnou šipra, jak kdybych na něm večeřel. No hele, já na tom druhém sejmu, já nevím, co jsem udělal. Nevím, co jsem udělal, u toho druhého sejmu mi fungují ty portály. Přitom nemám ani základ... Jo, počkej, já jsem postavil základnu. Větší o malinko. A něco jsem tam ještě vkládal, člověče. Ale mě to funguje. Mezi stanicema... co jsem to chtěl? Scanner? Jo, mapu. Počkej, to otevřu M-kem, ne? Napad co X-kem? Neviditelní nepřátelé? Tady máme baseku, jo? A tohle je cesta k tomu atlasu? A co to tady je teda? Tak počkejte, já to vypnu. Jo, find next atlas interface. Tak to by ukázalo, ten interface. No poletíme prostě hlouběji do toho vesmíru. A v každém tom sektoru zkusíme najít teda nějakou tu planetu pro ten... Pro tu základnu, tam to se mi nelíbí. Ale asi tam budu muset doletět, abych ji zrušil. Teď otázka, máme vůbec palivo na to? Pulse engine už je vybitý skoro. Hyperdrive máme, dobrý, hele letíme. Tady nezdržuju. Nechci tohle, tohle. Invisible enemies. Jako jaký neviditelný nepřítel? Počkej, na to se ještě musím podívat. Mě to zajímá strašně, já vím, že to někoho z vás asi štve. Co se děje? Hold, máte smůlu. Já bych taky nemohl být řidič. Já bych zabil strašnou spoustu lidí, ne že by, jako schválně to ne, ale... Tohle je obchodní loď, jasně. Tohle je moje obchodní loď? Ne. To je fregata, kterou můžeme rekrutovat? Wow. A tady nic jiného není. Kašlu na to, letím dál. To znamená, pojedem po té linii. Jedeme! Já tady si tu obchodní loď můžu přivolat, protože já mám pocit, že mám... Nebo jsem tam dával nějaké palivo. Jestli jsem ho použil k cestování, nepoužil, ale měl jsem tam aktivní nabídku, kde jsem si mohl vybrat, jestli chci k sobě do bejsky, anebo do těch stanic. Které jsem navštívil. No my rozhodně navštívíme stanici, protože tam dostaneme další slot. Ale můžeme to zkusit, já ten safe tam pochopitelně mám. Když mi to pak připomenete. T
Tak teďka si to musím zapamatovat. Vlevo je co? Je tam. No vlevo, no teďka se mi to otočí, to je právě ten problém, že mě vždycky zmate. Počkej, vpravo je teda co, když vylezu z lodi? Jasně, to je to, co jsem nechtěl, ale budiš. Podíváme se tady, na toto nikdy nic nedáme. A, no, no. 16 slotů, o ničem. Možná, že si koupíme třeba Ačkový nebo Skový, Skovou třídu, že jo? Tohle se zdá pořád víceméně opakuje. Když tohle ten ionizer, waveform, recyklet. Jo, scan, no. Kolik mám bez peněz tady v tomhle tom sejvu? 800 tisíc, to je málo strašně. Já si tam udělám ten slot. To je to, co nás zajímá teďka jako první, přesně. Hele, můžeš to teda přepnout, jo? Můžeš si ho dát sem. Tady se vejde cargo. Cargo znamená, že se mi tam vejde dvojnásobý obsah. Tady 250, tady se vejde 500, jo. Technologie, to je jasný, že jo, tam dám technologii, no. Takže se rozhodni, chci to ten základní slot, nebo chci cargo, kam se mi to vyjde jednou tolik, anebo chci technologie slot. Já bych si možná dal to cargo, ale. A ten stojí 50 tisíc, tenhle ten stojí 30 a tenhle ten stojí tisíce jenom, jo, wow. Tak, a teď by si tam mohl klidně vložit ten oxygen a dokonce dvakrát, že jo. A dám X-ko a mám tady Exosuit High Capacity Inventory. Šup. Šup, nazdar. Jo, a mám dvě místa volný, nebo respektive jedno místo volný. Co ty mi chceš tady dát? Ty nic, viď. To tady prosvištím a jdeme na ty planety a budeme stavit tu základnu už konečně. Už to taky. Tohle to je pěkný, tohle se mi líbila tady ta loď. Když jsem ji viděl minule. 1 418 plus 4, to je malý, že jo. To je klasická Star Wars. Lodička. Ty máš všude kategorie C a 3 sloty, ježišmarja, to je málo. Mně to nejde ani FTSku, já tam jako usínám pořád. Co je tohleto, Kriste pane? Chci něco prodat? Tohle si nechám, to potřebuju. No, tohleto je pro víkendy. Toxic Protection, wow. To ani nevím, že mám. To taky budu potřebovat, já mám od všeho trochu. To bude potřebovat u základny. Pa. Asi nechci prodat nic, co mám na lodi. Chci. Na ty samé asi docela dost, 2130, to je taky docela náhodné, protože já jsem, vidíte, jsem zaskočil na druhou stranu, já nesím na houby do lesa, abych se tam ztratil. Ještě můžeme vzít třeba nějaký úkoleček. A tohle to je vyloženě teda, to není stejná, že ne? Tyjo, vypadá, hele, tohle vypadá pěkně, tohle tu najít tak z 35 sloty, tak jdu do ní. Co je tamhle to? Aha, to bylo grafický glitch. Jo, baví mě to, no. Nemůžu si pomoct, prostě. Tak, prodám se na lodi. Tohle si nechám, že jsem to viděl v nějakém receptu a nechci to kupovat, takovéhle věci. No tady jsem našel spoustu zajímavých věcí minule, no. Třeba tady to destabilizovaná, co je sodium zase, to jsem zapomněl.
já tomu říkal anglicky, že bych to stejně plet, české názvy anglické, takže destabilizované sodium, nebo destabilized studium, sodium. Já nemůžu mluvit už ani. Carbon krystal, to je uhlík, ne karbon, ale já to budu plíst. To je hrozný, když hrajete hry, já jsem vždycky nadával, a už jsem to říkal kolikrát, nějaké ty, když jsem ještě nestreamoval sám a ne, nedělal let's play, tak jsem říkal, proč mluví tou čecho-angličtinou, ale ono vás to nakonec donutí, vždycky. Tady sama bude asi sranda, co? Oni chtějí ten mordit, když vidíte tady ty tlamičky, tak mordit si připravte. Drop pod detected. No, to může být zajímavý důvod, proč jsi na nějakou planetu. No, je to nepřehledný, no. Tak ta mapa, že jo, to je klasické 3D. 3D prostor a... No, ta planeta rozhodně nevypadá... Že bych se tam rád usídlil. To nevypadá vůbec dobře. Tam je ještě jedna planeta zatím a tady je nějaká, že by nějaká vodní, jak je daleko. Aktivovaný Cooper, neboli měď. Opět používám takové ty slataniny čecho-anglické, tak mi to prosím omluvte mě, jo, tady v těch streamech. No, ty cíle přepínáš pomocí toho, že se nakláníš v tom prostoru. Dáš pravý tlačítko a potom si jezdíš tou myší, no, je to ale velice nepřehledný. Když by na to taky mohla být nějaká... Za 4 hodiny jsme tam, paráda, a já teď nemám palivo, jo. Tak děkuju. Ty jsi blíž, ale ty budeš mrazivá planetka. To je těžko poznat, to může být jaký toxic. Humid planet. Humid, tady to bude frost planet určitě. Sub-zero planet, jo. Ale je tam frost, takže... Já to možná můžu nabít, ne? No, moc tady toho nemám, ale... Vždycky na orbitě máte tady to tritinum. Tritium. Tohle čtení. Takže není problém si ho tady nazbírat. Ale jinak ty suroviny přibývají strašně málo. Jo, stříbro, nějakých 5 bodíků, když se střete ten asteroid, nebo co to je. Taky nevypadá špatně, taky mi to objev. Padalo to hůř z té druhé strany. Paradise, hoši. Tak počkej, já chci Paradise. Takže zpět. No! Moc mě to nepřesvědčilo teda. Uvidíme. Já tuhle tu terminologii herní já taky moc neznám upřímně. A ty nevypadáš teda...
Co to je zase tohle? Co to je za nádor? Uf, moc červené na můj vkus, ale mám být nějakou modrou planetu. To se mi taky moc nelíbí upřímně. Jinak proskoumání na místě má to svůj význam, že jo, tam odhlíte ty další suroviny. Tady ty, řekněme, paradise planety mají bohužel jednu nevýhodu, že tam opravdu jsou asi minimálně dvě, možná tři formy těch agresivních predátorů. Protože tady daří životu, když se možná podíváme, tak tady zjistíme velice snadno, že tady je 13 forem života. A vždycky se tam jde nějaká, nebo zatím jsem se setkal s tím, že vždycky byly dvě až tři agresivní. Třeba tenhle ten vypadal zrovna, že se jako rozeběh ke mně. A pořád to vypadá, že má sice problémy s chůzí, ale pořád se jako přibližuje ke mně. Vypadá to divně, ta zadní část. Co mi to připomíná? To víš, že jo? Naštěstí moc nevydrží. Máme tady Mordit, tak to budou víkendní rádi. Teda tohle se mi nelíbí, ale tahle planeta. Mám dobyto? Ještě jo, ještě se zvednu. Takže Feritidas, ten tady máme pochopitelně, já ho ještě identifikuji. Tyrannosaurus Moskus, jo, tak to můžeme nazvat. Pojďme, hele, bude sranda. Ach jo, tyjo, to je peklo tohle. Takže jak to bylo? Tyrannosaurus Moskus, jo? A je to aplaudované. Tak. Lopato. Jo, to bylo to Sekiro Lopato, že? Tohle to je sice hezký, že to všechny systémy aplaudne, ale já bych chtěl, to aplaudlo i tohle. Když už teda všechno, tak všechno. Teď vím prd, co jsem jde aplaudnul a co ne. No a to kvůli těm, kolik, já nevím, kolik tam dostanu. 7, 8 natives. 207, a tak to není špatné, zase 200. Mohla by tady být nějaká ta technologie. Salvate je to. Tvoj to byl hnusáč.
vidíš to, to možná QEčko, no. Tam by to možná šlo tu mapu přepínat. Ale to, ta mapa je taková... Těžko se s ní pracuje. Ale otázka, jak s takovou mapou pracovat, že? Když hvězdy na pozadí se zdají v jedné linii a přitom nejsou, pochopitelně. Tady vypadá, že moc věcí není, upřímně. Asi poletíme dál, já bych dneska chtěl opravdu tu základnu, aspoň nějaké ty trošku základy postavit. Co jsem to chtěl udělat? A to jsem ještě asi, ne, ještě mám málo. Feritáčka ještě mi dejte. To mělo stačit. Dáme si, doplníme si nádrž a vyrazíme. Já nevím, jestli ten dropot, ale to bude strašně drahé. Teď na to nemám, jo, tam je opravdu potřeba hodně věcí, které my nemáme. I když tady zrovna kupříka máme. No teď to asi nemá úplně smysl tyhle ty pody využívat, protože my teď máme přece... Tam ještě za pár korun ty nová místa v inventáři. Ono až to bude... Možná teďka už jo. Že jsme platili 50 000 za ten jeden. A... Tady potřeba antihmotu, že jo? Potřebujeme to pořád stejné, že jo? Je to stejné, jo. Takže elektrodu, hologram a tady ten power core. Potřebujete sodium nitrát, oxygen, potřebujete ionizovaný kobalt, což teda pochopitelně není problém udělat, protože kobalt se nachází tady v podzemí. Někde, kde je podzemí nějaké, někde prostě nějaké bude, tak tam je kobalt. Musíte ho pochopitelně pomocí refineru upravit. A na tu antihmotu potřebujeme co vlastně? Hele, já si udělám ten Atlas Pass. Asi si ho udělám. To bylo vždycky moje touha udělat si Atlas Pass. Já na to mám i tu trojku, že jo? Taky si ho uděláme. Chromatic metal a kondenzovaný karbon, to je tak až tak hrozný. To by se mohli dát, upřímně. Atlas Pass počká. Tady moc surovin není, upřímně. Jo, jenže já nemám... Feritáčka, že? Mám. Ani nechci přijít. Ekonomi skener. Jo, jasně, že skenuješ. No tam je i ta možnost letat ty červené, k těm červeným sluncím. Červený trpaslík, nebo co to je. Což je taky jeden z blueprintů. By ti taky možná tu situaci vyřešilo, možná, nevím. Se nám to nějak hodně vybíjí, hoši. Že
jsou nějaké vášky, jak tohle mám zachytit jako? Jediná možnost, zastřelit jí. Ale to nevím, jestli se trefím zbraní do ní. Trošku výzva. Co tam je to za ďáblíka, vidíte ho? Tamhle. Já kapitán ruky už to instaluje, ajaj. To je ten syndrom. Když vidíte, jak to někdo hraje, tak máte chuť to zahrát. Co to je za ďáblíka, vidíte se na něj. Ten je roztomilej. A tamhle to je samice? Tohle je samec? Wow. Tak dobrý. Nebo dobrý. Je docela smědi, takže si můžeme udělat... co se nám zlíbí. Oh, nemám zase karbon, aha. Potřebujeme teda kupříka. Jurinko, dobrou noc, měj se. A dáme tam to sodium ještě. Ono sice přijde nějaká bouřka určitě, která nás trošku zrychtuje. A já to moc nemám, abych se uchránil nějaké bouři. A můžeme se někam schovat. Jo, se ty dole prudí docela slušně. No a to stopnu zatím. Vyzvednout. Teď budu potřebovat ionizovaný kobalt. A mám nějaký kobalt u sebe? Kobaltíček nemáme. Tady nějaké podzemí. Tam je kobaltu jak hodně. Tady by to mohlo vypadat na kobalt. Jo. Tady všude kobalt. Kobalt všude, kde se podíváš. Tak určitě těch možností, jak něco získat, je spoustu věcí. Můžete to nakupovat. To je všechno? Nechci střílet. Až napíšme nějaký kobalt a uvidíme, co nám to dá. Tady Kvart píše něco, a nevím, jestli to píše v souvislosti s tímhle, že mu první dal slot a další už ne. Mě nestráš.
Tak ještě jednou. A pak už to můžeme rafinovat. Rafinovaně. Se možná mohl rafinovaně uložit a něco tady získat. Pozor. Nejdřív získáme. Pure Ferity, proč ne? To je fajn. Žádný zázrak, ale budíš. Dextanimus Swamp, tohle jsou bažiny. Já jsem si jas nechal toto, ajaj, tamhle až dole. Tak to já jsem takový chytrolín, že si všechno nechám daleko. To je šílená hra, já jsem minule u toho stvrdnul 3 hodiny, ale jako stvrdnul, v dobrém slova smyslu. Nevíte, co jsem to chtěl, já už vím, počkejte, kobalt. Jo, to bylo ono, jo, tak to jsem zvědavý. Já teďka právě si nejsem jistý, jestli jsem si dal, ale myslím, že jsem si dával druhý. Druhý slot už tady díky tomu podu. Ale jestli to nepletu s tím druhým savem. Tak rozhodně mě to neskutečně baví, ale. Začnu lootovat, začnu craftit. Prozkoumávám. Teď. Zatím je to dobrý, zatím tam je furt spousta věcí, které můžete objevovat. Hele, Nalit Cluster získal mocí rafinace Kevar, takže to je zase nová věc. Super, skvělý. Prostě chcete takovéhle věci poznávat. Já si to vezmu s sebou. Pojď tady nechám teda. Jdeme to dokončit a uvidíme teda. Jestli nám to dá ten slot nebo ne, ale nevím, no, nebudu se přít. Experiment ukáže. Jakákoliv pře je směšná v tuto chvíli. Pardon. O tři. Tak se o mě o tři holka, o tři. Jestli mi to nedá slot, tak si dobot, víte co? Takže ještě kobalt. A to mi nevyšlo, že jsem ho, nebo jsem ho nespál všechen? Nevyšlo mi to, člověč. Ale máme dosah jako prasce, takže já to vůbec nebudu. Dokonce jsem myslím, že je lepší z dálky to teda těžit, protože Sentinel je letí k místu, kde se to děje a je zmaten. Protože nevidí nikde poblíž nikoho, kdo to udělal. Tak si říká, co se to děje? Se musím napít, nebo umřu. Jo, ten slis, jasně, no, je někde v těch... Taky jsme ho potkali. V těch opuštěných základnách, no, kde jsou ty vetřelci, že jo. Ty alieni. Jo, taky děkuju za radu, kvéčko, ečko.
O, děkuji Lexovi, Lexa hraje host pět diváků, děkuji moc, vítejte tady. Hrajeme zajímavou hru, která dostala tolikrát přes čumák, že už to není hezké. Hrajeme No Man's Sky, které se mi teď ale neskutečně líbí. A když to vezmu jako survival hru a sandbox, tak myslím si, že minimálně na 30 až 50 hodin máte vystaráno o zábavu, pokud vás baví vesmír. Hele, dalo mi to. Pro mě je jednoznačná volba dělat si větší ten cargo sútíček. Tak, ale letíme k další planetě. Letíme k té, co jsme předtím viděli. Tahle tam mě moc nezaujala. Že to není tím sluncem, že to bylo tak červené. Teď to není červené. Nazdar Soltyrisy, čau, zdravím tě. Co jste hráli pěkného vůbec? Co je dneska? Čtvrtek, co jste hráli pěkného? Středa není, že byste hráli tanky? Tak co jste hráli dneska pěkného? Bard's Tale? Takže toto je Frost planeta, že jo? Tady je Frost krystal, to je skoro jasný. A tam je tady další planeta. Nebo tady jsme ještě nebyli vůbec. Ale tady jsme to vůbec ještě neobjevili. 5 hodin a jsme tam. Fungal Mold, to jsem ještě neviděl. Acidic planet, tak děkuju, zatím ne. Tohle je ona. Kdyby to byla vodní planeta. Humid. Co je humid? Human je člověk, ale... Že bychom tam mohli žíti. Ne, vlhká planeta. Tak jo, to beru. Vlhká planeta, to zní dobře. Ahoj Galade, Gwen's Hunter, oh, jasně, to jsem viděl minulé u Lexi, bylo zajímavý. Tak má to trvat minutu 11 vteřin, to počkáme, to asi aspoň také vychilluju toho streamu. To by mohlo být obyvatelné, ano, ano, tam bychom se mohli zabydlet v takové vlhké planetě. Je lišáci. Je ta Jurinka? Není, doufám. No těším se na ten update, no, těmo těším, no, aby jsme se zatěšili a pak jsem nebyl, ale minule mě to naštvalo, teď mě to docela baví. Ne, docela, baví mě to hodně, ne, docela. Ale ta cena, no, 60 euro. Ano. Tak no, jsem seženej za 500. Myslím si, že byste to sehnali v nějakém českém krámě. Pro fanoušky vesmíru a takového toho objevování, lootování, survival a open worldu si myslím, že to je výborná hra. Říká, jediné, co mi vadí, tak možnost si vlastně vyloudovat jakýkoliv multitool, což je škoda, že to tak funguje. Abych to radši nechal tu náhodu, že se prostě nějaký pěkný objeví, možná ano, možná ne. Jdeš spát, vlastně vlezí trpátek. Tak dobrou noc, Lexo, dobrou noc. Jsme ještě docela daleko, ještě 6 minut, jo, tak počkat. Si tady něco natěžíme. No, platina je pěkná věc, aspoň se to říká. Ale...
Počkej, teď já to vlastně můžu dobít, teď já tady asi mám, ne? Mám. Multitool, starshipeček. Máme, trošičku, ale máme. Možná bychom to mohli vyskenovat. Ne, on je za mnou, ne, tady, přede mnou. Tady je zlej. Tohle je moc nejde, tady přežívám jenom proto, že mám štít. Nějaké ty životy. Pamatujte si takovou, jednou jsem hrál takovou hru zajímavou, kde jste byli letec a tam jste se pohybovali na takovém fantastickém světě, ale tam jste jenom lítali, nic jiného jste nedělali. A byl to teda peklič, ale hrál jsem to, docela mě to bavilo, jak se ta hra jmenovala, tak bych si musel vzpomenout. Ale bohužel to ovládání, to bylo teda šílený úplně. No a dostali jsme Lemium. Tak dobrou noc. Takhle vypadá, počkejte, děláme se, jak vypadá planeta kapitána Rukýho, ale já nejdřív přistanu, protože... Mi zase došlo? Ne, nedošlo. Se schválně jdu podívat teda. Ještě to sem hodím na obrázek, jestli můžu. Abychom se podívali. Tam někde mám vlastně obrázek, tam mám ty zombies. To vypadá zajímavě, tady bychom se, kdyby to bylo vodní planeta, byl tam nějaký ostrov, tak tam bych klidně udělal základnu. S tím, že bychom tam mohli udělat podvodní základnu potom. Už tam budeme, ale už budu bez paliva, tak zase tady budu... Jo, pěkně mi dej palivečko, výborně. No tam vidím nějaké ostrovy zelené, takže tohle to bude naprosto ideální planeta, to je přesně to, co jsem si představoval. Otoč se mi, tak. Ještě tam mít obchodní základnu, ale to úplně skvělý. Jako jo, tak nemá, ta hra nemá logiku, jako, tak o tomhle se jako bych se moc nezabýval tady tím. Ono ostatně v jakémkoliv filmu, nebo mi řekněte mi nějaký film z vesmíru, který má logiku. Já takový neznám. Jo, tak ta hra taky jako na tom nejede úplně. Ale já spíš mluvím o tom, když vás zajímá vesmír, že vás to baví, že vás baví vesmír. Tak to je taková podivně logická vzpomínka vesmíru. Tady to vypadá ale pěkně, hoši, hoši holky. No to přesně vypadá tak, jak bych chtěl, aby to vypadalo. Je tady trošičku teda opravdu vlhko, možná tady bude hodně pršet, to je asi problém. Ale takhle se mi to zatím líbí. Ale to už nebude pršet hodně moc. To se mi taky nebude moc líbit. Lepší jsou asi ty Paradise planety, no.
Jo, i to lítání taky nemá prostě jako logiku, že jo, takhle se po vesmíru nepohybujeme, nejsme toho schopni, ale... Toho paliva, co je potřeba pro to, aby jsme překonali unikovou rychlost, nebo aby jsme dosáhli unikové rychlosti, prostě to je kvantum a... To co to je? A tady se mi to líbí. Takže... Jako trošičku popusme uzdu fantazii a pojďme se tím nechat unášet. Trošičku mi teda vadí absence těch budov, ale já mám pocit, že jak dosedneme, tak už se začnou objevovat. Ale chtělo by to nějaký opravdu hezký ostrůveček. A to bych asi chtěl moc, teda tu základnu tam, ale... Tady nebude asi moc pěkný dohled. A takovou ponorčičku tady nasadit někde, to by bylo pěkné. Co na tohle říkáte? Já se přiznám, že jako požívat u hry nějakou realitu, jako je to marnost, nadmarnost, a ani to nechceme přece, já nechci hrát realitu. Realitu mám tady, nepotřebuji hrát realitu. No možná v tom Eurotrack simulátoru, simulátory, ano no. Tam by to asi chtělo, tam to taky úplně tak nefunguje, že jo, když prší, tak se nic neděje. Tam ještě na tom je, kde pracovat, ale... Kdybychom hráli na tu realitu, tak se sem v životě nedostaneme, že jo. A to by mě až docela mrzelo, já si tady přistanu někde. Nebo tady lítat jak pošuk. A jdu se podívat na tu planetu kapitána Rukýho. Počkejte, když se podíváme teda, co tady za počasí. Aha. A jo, to v pohodě. Akorát bude asi pořád pršet teda, no. Což nevím, jestli je úplně ideální. No to asi se mění, že jo, na hře, ale... Tak ukaž, jakou máš tu planetu, kde to bylo? No, ale není to červená ta? Není tam červená hvězda? Červený trpaslík, k takovým planetám nesmíš. Musíš si koupit blueprint do rakety. O, tak ty máš teda pěknou planetku, ale. Takovou jsme ještě neviděli. Wow. Wow. No tak to je boží, ale. Počkej, já to zkusím nějak vyfotit, přefotit. A vy se vlastně podíváte, teď vy se tam můžete být do odkazu. A to je pěkná planeta. Rozhodně se podívejte, stojí to za to. Abych to ještě možná mohl ukázat i na chatu, ve videu, čekejte, ať si užijí na YouTube. Kde já mám tu fotku? To je hezká planeta, takovou jsem ještě nepotkal. Jen co to najdu? A děkuji Galadovi Elenovi za follow, díky moc. Tak takovouhle planetu má kapitán Ruký, nádherná planeta, zajímavá.
Neskutečně pěkná. Jo. Kevar má zase zmrzlou planetu. Nejseš chlap Galade, Ellen. Tak dobře, tak děkuji ti, milostivá, děkuji. Zajímavé, pěkné, pěkná planeta, pěkná. Tak, a jdeme to tady prozkoumat. Co to tady máme? Samé růžové věci, to by byla Julinka ráda. Co tady vůbec máme teda? No, docela slušné suroviny. Jestli jsme schopni teda nějakým způsobem těžit. Tady jsou nějaké podivné artefakty, ne velikonočního, ale silvestrovského večera. Tady bychom si, sakra, proč se nepřistal tady? Tady bychom si mohli udělat základnu. Tak si ho přivolám, já si hoď přivolám, a proč bych si ji nepřivolal, že? Ale tady Sentinel zrovna, jak nás schvál. Ale jestli bude prošet pořád neřád, tak to jako něco nepříjemné, ale... Podívám se pod vodu, jestli tady má smysl teda se nějak exponovat. No jako zas tak hluboký to teda není upřímně, jak jsem čekal. 140! Já nemám nabito. Tak tohle docela bolelo. No dobrý, naštěstí mi to chrání. Aspoň uvidíme, kdy to skončí. No to je jako hezká planetka, no. 150 stupňů. Já myslím, že základem můžeš mít asi v vozovkách nekonečno, no. Co mě překvapilo, kolik máme kyslíku. A co to je? Cytofosmat 16. Já to už jsem nikde viděl, to bylo v tom druhém saveu. Ale to je docela prázdný tam. To mě se líbila předtím ta... Tam bylo tak... To byl tak krásný podvodní svět. Tohle to je humus. To se mi nelíbí, to je. Jestli asi říkáte, jak jsem... Ideální na prořádí stuhlých kloubů, no to určitě. Si říkáte, jsem rozmazlený, že? Ale... Ono upřímně, proč si nevybral, když tady máme nekonečnou světu s téměř nekonečnou variabilitou? Tak proč si nevybral tu správnou planetu, která nám sedne, ale... Já tu základnu už někde udělat musím, no to se nedá nic dělat.
To byste mi diváci neodpustili. No jo, tak já sedu, no. Jsou takové pěkné lázně, že? Tak budeme zatím sbírat si to fosfát. Tady je pořád co dělat, to je fajn strašně. Tady prostě načiluju a nazbírám si cytofosfát, což vůbec nevím, na co to je, ale může to třeba zkusit strčit do přístroje. Hele, použít to je možno použít pro stavění, kraftění nebo nabíjení. Takže tam nám něco plave, nějaká vidra. Vypadá docela zajímavě. A tohle jsem ještě viděl, jsem tohle. Taká vodní krysa. Tak, už je po bouři, už tam tady nesvítí červeně. A tady bude pořád pršet, to se mi nelíbí. Taková pětka, pěkná s tom trupuška. Jo, to je pěkný. Tady dokonce sůl, ale... Kondenzovaný karbon pěkně můžeme sbírat, vidíte se na to. To je nádhera, počkat. Ne, tak tohle přátelé, já se omlouvám, ale asi budeme chviličku ještě hrát. Kolik je hodin? A ještě hrát budeme, já prostě jdu na další planetu. Prostě půjdeme dál a dál do vesmíru, až najdu tu svoji lásku, tady na to kašlu. Protože tohle není moje láska, tohle to, jako já mám rád, možná, já mám déšť rád, ale jako pořád. A když nebude déšť, tak potom bude 150 stupňů Celsia. Oh, co to je? Perličko má jen tobě, očím tvým, tam si vezmu sodium. Jako ta květena a ty barvy kolem, jako proč ne, tak ta růžová, to já přežiju, že? Ale... přímě... Ten déšť mi tady docela vadí, no tak nic, no, tak... Já už nemám? Kdo to zařídil, že nemám? Kdo to udělal? Ježiš, já nemám feritida, z toho je pořád málo, to je základní surovina, která tady všude válí. Jako blázen, a já to prostě nemám. Hele, hele, blbec přijde. Dobrý den. Spaceman. No většinou tady těch planetách je aspoň ta bouře vždycky, jo. Nebo to zvýšení teploty, jo. Ale tady prostě pořád prší, to mě nebere moc. Čau, ahoj. Ho, pořád málo. Žádný ahoj nebude, koukám. Tak mi to nabij něčím, no, karbonem, to víš, že jo. To je blbec. Dobrý den. Dá se bouskat, jo. Já prostě neodjedu. Jo, odjedu, prosím, prosím.
zkusit tu mapu, kvěčko, ečko, jak to tam funguje. Já jsem to minul jen tak, ježiš, já jsem se protočil na záda. Jen tak já jsem na to jukal a pořádně jsem to nedojukal. Přepálí ten řezlíkov, jo, někdo mi tady psal už minule. V podstatě Sub-Zero Planet, já se tam musím podívat, co to znamená Sub-Zero? Proboha. Tak už je to bude ale zmrzlá planeta, že jo? A zimu nemám rád vůbec, to se zimu na mě nechoďte. Jaro, to je moje, jaro. To je báseň. Mikroprocesor, to se potřebuje k nějakému blueprintu. Ale to potřebuje na tu stavbu. Vydržíte ještě třeba 2 hodiny, když tady budu hrát? Hajte, jestli ne, tak mě je to jedno. Já tady vydržím. Když by taky měl jít spát. Sub-Zero, to bude pod nulou, že jo? Teď už je mi to jasný, no. Tak to tam taky úplně asi nechci. Takže počkej, jdeme to zorganizovat, jo. Je jsme tady Paradise Planet, která sice je vždycky obyvatelná, krásná, ale je tam taky pár takových, ale to je Toxic. Nebo to je tam, o které se přiletěli, ne? Jo, no to je Acidic. To znamená kyselinová planeta. A je tam to Fungal Mold. Protože některé suroviny jsou přimknuté k některým těm prostředím, jo? Takže když máte tady kyselinovou planetu, tak tam je třeba ten Fungal Mold. Když máte tu ohnivou planetu, nebo já nech to nazvat správně, aby to nevznělo blbě úplně. Tak ale žhavou planetu, tak tam zase jsou některé prvky, které normálně byste nepohledali. Kam mě trošku vadí tady ta orientace v tom, tady točím jak blbě. Já vím, že tady na té mapě, že vidím, tady to je ta Frost planet, tady vidím další planety, ale vidím jenom, jo, a tady je ta Paradis. A to bychom asi chtěli, že jo, najít Paradis planet. No pojďme letět dál. Takže počkejte, Qčko, Ečko, jo. Jo, teď máme Atlas Station. Tady je Coret Mission, jasně, Galactic Core. To je zase ten, to je možná z nějakého dalšího updateu, ne? To je 720 1000 LI, jo? Aha. Ale to je 204 LI, jde další stanice a Black Hole nemáme. A tady to je náhodně zvolené, ne, to je nějaký, co jsme tam možná navolili my, nějaký waypoint. Takže já si dám Station Atlas, dám si toto a doletím tam. Hele, doletím 99. Takže pojedeme po tom Atlase, jo? Pojedeme po tom příběhu, řekněme. Jau, ty trysky. Ahoj, Ušimisako, čau, zdravím tě. No jasně no, to by mělo být centrum galaxie. Tohle to, co pak tady máme za planetky? Tak jdeme to proskenovat. Tohle je měsíc neznámé planety. Tak si ho projedem. Metalluric Moon, jasně. Ať se v tom trošku zorientujeme. Radioaktivní planeta, děkuju. Tam je to Gamarud, to je zase další prvek, který je. Nechte toho. Jsou nějaký piráti, či co?
Mají docela ránu. Tak, jeden je mrkev. Co si ještě nainstaloval ty rakety, že? A jo, frajírek. Takhle pomoc by nebyla, hoši. Vypadá modře. Teď to vypadá různě. Má různé odstíny modré. Jo, na ten Atlas Station. No, v tom se zorientujeme. Mě to právě baví, když to můžu objevovat ty hry. A tady je toho na objevování tolik. Prostě tohle to není jen tak, že si tomu sednete a během půl hodinky to máte v rukávě. Když se budete koukat na moje pokus omily, tak něco pochytíte, ale... No mě strašně, to se mi strašně líbí, když můžu proletět tím vyžraným meteoritem. Arctic planet, sakra. Já nebudu mít štěstí prostě, já chci jaký paradise. No tady asi nic jiného není, ne? Tak tohle to byla oprsa jakékoliv sportovkyně, protože víme, že dneska to tak je. No i když některé sportovkyně vypadají zajímavě, jako kdyby nikdy nesportovali ani, ale to je úplně jiná kategorie. Tohle jsme ještě nevyzkoušeli, to znamená rekrutovat si tu loď, ale... Jako úplně to zatím nechci zkoušet ani. Si můžeme nechat nějaký jiný díleček. A co pak máme tady to? To bych asi neměl střílet, že? Jak se jmenovala ta hra, která mě vždycky fascinovala? A tohle to si myslím, že mě naplňuje víc než ta hra starší hra. Počkejte, já to zjistím. Zatím to tady pozastavím. Já dokonce jeden díl mám, ale... Přišlo mi to tak plitké, že jsem se k tomu nikdy nedostal. Počkejte, já se podívám, kde to je. X. Hra X. Já mám X3 Terrain Conflict. A to je, jak kdyby to tato hře se zadku vypadlo. Protože se tam pojmete vesmírem. To je hezky graficky zpracované, mezi stanicemi můžete obchodovat, ale No Man's Sky si myslím, že postoupilo podstatně dál, protože tady na planety nepřistáváte, že jo, v téhle tom, v té X3. Nemůžete objevovat, nemůžete stavit podvodní základny a takové tyhle ty věcičky, co baví nás, že? Já vás nechci strašit, ale my asi poletíme dál, ale my už máme jaksi čím letět dál, že? Opět Ferity Dust, jo, tak pojďme sem třeba. Počkej, kde jsou lepší suroviny, ale nám tady to je blíž.
tohle by nemuselo být špatné. Pojďme se dělat na tu sněžnou planetu. Arctic planet. Překvapivé, že? Všude bílo. No, zas tak bílo, ne? Jinak mě bolí za krkem, to jsem si asi všiml, jestli ta krční páteř mě tady štve, zabiju jí asi. Ale žiju. Tady máme nějakou základnu, a to je ta alienská, že? Tak tam jdeme. Mě by zajímalo docela... Ale proč to nesedlo na ten určený post? No to je jedno. Je to alienská nebo není? Macecha R2? Ne, Masena. Oh! Já tady asi zemřu. Kolik mám nábojů? To je puls. Budeš na mě hodný nebo ne? Prohlíží si mě s vykřičníkem. Na takové základě jsme ještě asi nebyli. Už tady takovýhle lišák. Není to taková ta, co se musíte probojovat dovnitř a... Já nemám náboje, že určitě. Tak zastavíte se svojí lodičkou u nějaké základny a oni vám řeknou A počkej, já tady mám projektily. A tohle to není na projektily, ne? Jo je, 54 nebude stačit, že ne? Já se tady savenu. A uvidíme, co to udělá. A máme, počkej, máme Atlas jedničku, tam to můžeme otevřít. Takže nejdřív to tady vydobudeme. Ježíš, já jsem někoho, jo, přivítal. Vladimíre 365, děkuji za follow, užívej streamy, hrajeme většinou chillovací hry. Ale na YouTube mám třeba i série Darkest Dungeon. A YouTube se jmenuje stejně jako kanál tady, takže trachta. A teď mi přijde napíšet, že na YouTube mě znáš už delší dobu a já z toho zešílim. A kluci, já tady potřebuji teď pracovat. Tak tohle asi nevyjde, no. No ammo. Tak to bylo rychlý. A tohle nepomáhá. No tak něco. Tak počkej, tohle si... A ne, to je blbost, abych to loadoval. Prostě mám smůlu. Zdrhám. Zajac! No pak adí! A mě hlavně došel sprint, ale... Oni o mě nevědí už zase. Tak to tady načilujeme. Načilujeme. Počkej, já jsem si ho neudělal ten atlas. Aha. Já jsem si ho nakonec vlastně neudělal. Oho! Hoši, já letím. No ten skener, co se týče tohoto skeneru na té lodi, tak možná to tím, že ho nemám vylepšený náležitě. Třeba pár upgradeíků a už by to tady bylo. Teď víte, že jsem našel nějakou opuštěnou neznámou budovu.
hlavně neznámou, ne, ani ne tak opuštěnou, ale je tam toto. Jenom obchod, což není špatné. To by bylo už fajn, jo, kdybych měl normální planetu. Tak u toho, to by se dalo postavit. Tady máme vlastně, že obchod. Možná to bude dražší než na lodi nebo někde jinde. Já tu základnu neudělám nikdy, já se prostě, já chci nějaký úžasný místo. Navigační data? Jenom? To je všechno? Takže říkáš tohle si nechat, jo? Tak schválně. Inventory full. Tak, kapsička. Jo, Vladimir ta píše, jo, čus. Dobře, fajn. Tak já jsem rád, že teďka na tom YouTube to prostě diváci koukají, přibývají noví, pochopili, že tohle taky není špatný asi, že prostě vidějí ty streamy z toho Twitche, jako nemusí sem chodit a hlavně ty videa prostě zůstanou naživu, že jo? Jinak by mě tady Twitch smazal, já nevím, jak dlouho, 14 dní, po 14 dnech to maže. Na tohle ještě brzo prý, ale to nevím, jestli to tak bylo nebo ne. Já hlavně chci udělat co? Jo, Feritidas mi chybí, že jo? Takže je to fajn, no. Pro mě je to obrovská úspora času, já bych to vůbec nezvládal dělat ještě let's play na YouTube, prostě by to by nešlo prostě. Teď je pro mě důležitá práce, ta mě živí a prostě nemohl bych se věnovat tady těm věcem najednou. Takže jsem rád, že diváci pochopili a přijali to. Někteří ne, ale to se nedá nic dělat. Prostě budou muset jít jinam. To jsou nějaké úplně jiné budovy. Což je fajn. A inventory, prosím tě, nebyl mě s tím inventory full, tady mám 4 volná místa. Divočáku. Ale mi dej sem, tohle ten si strč někam. No víš, jestli by se dal... A to nám klesá ten počet těch Atlas pasů? Asi ne? A proč tady je ta čárka? No to je asi všude, ne? Ale ta čárka. Tady je napsáno, jak se to může stakovat, není. Jsem si nevšiml, jestli to ubylo nebo ne. Uvidíme. Ale no tak, tohle jsme ale hoši, tak tohle jsme potřebovali. No tak já už si nestěžuju. Tak mě, počkej, tady se ještě teda po... Aha! A tady se zmu teda sliz. Tady určitě bude. Ne, nechám se bouchnout. Od sviňuchy. Tady ho máme, že? Takže já si ho vezmu. Myslím, že se tady někdo stojí, to jsem já. Pěkný. Pěkný. My jsme na Korvaxu, aha. Nebo u Korvaxu na návštěvě. Jsem se ani nevšiml, kdo tady je. Boss, velký šéf, kápo.
Jo, to vlastně mapa ukazuje, že tady jsou ty vetřelci někde schovaní. Jsou asi pod zemí. Já půjdu tady k lodi a schválně si zkusím udělat něco z toho slizu a z toho šrotu předpokládám, že udělám chromatic metal. Nebo něco takového. Tak si mi líbí, že to kolečké myši může takhle rotovat. Potvrdíte levým tlačítkem myši, pohodička. A mám karbon. Ještě větší hnus z toho uděláme. Teď co natěžíme? Dioxid jako příměs, a tam je toho většinou strašně málo. Tady je kolik kusů celkem? 42 feridustů a to podle mě tak 2-3 kousky. Jestli vůbec. Jo, 7 dioxidů. Takže 1/6. Vlastně 1/7. Já jdu. Nech mě. Sentinel. Tak co, jaké tam máte úspěchy, ti z vás, co hrají právě v tuhle tu chvíli No Man's Sky? Kapitán Ruky nám tady ukázal nádhernou planetu. Nějaký nový multitool, nějaká nová raketa. Nějaký nový blueprint. Tohle je docela humus. Asi to stejně, ale... Aha, Living Slime. Tak počkat, tak na tohle jsem zvědavý. Já jdu ještě pro nějaký karbon. Kapitán Ruky to nečipnul. Než aby riskoval, že to začne zase bavit. Tak asi by začalo. A tak ono všeho pomálu, že, jak se říká. Ještě 30 hodin. No počkej, kam bude ten nový update, tak se tam mykneme hned na ty novinky, tak ono ještě na to, do toho půjdeš. Inventory is full. No počkej, já jsem si vlastně udělal ten druhý slot, že? Tady. A tam mám... kopříka, ale to jsem neudělal asi dobře velebnosti. Mám teďka od každého něco. Jo, počkat, tohle je update. Modul. Tak počkat, jak ho mám install? Jsem plně přehlédl. Musím to teda nabíjet. Zase klasicky sodium. Extremely powerful upgrade for the toxic protection. Ale takhle to funguje? Nebo to musím nějak propojit? Wow! Runway mode! No tak to počkej, to ještě zrafinujem. Jako malé, holky jako malí kluci.
Nějaké, já to už jsem skenoval, nějaké prasátko, či co to je. A tady máme toto, pozor, tady jsou reliky. Počkat. Tady musím nějak přehodnotit. Tady je poslední místo. Je tady dokonce do podhrky palivo už. Tak, ale ten warp cell, ten jsem chtěl především a hlavně. Už toho ta hra prostě nekonečně prostě vás neustále posouvá někam. Hele, Vladimíre, teď o té komunikaci já moc nevím mezi hráčema, ale nech to potom updateu, tam mají přibýt, tam má přibýt spoustu prvků do multiplayeru. To je především multiplayer mod. Nebo update. A především už by měli být hráči vidět, takže by mohli normálně spolu komunikovat, mohli by se vídat. Což v některém tom režimu té hry jste viděli jenom vlastně odlesky těch hráčů. Počkej, mi to zase zmizelo. Já jsem to přešel, ne? Takže čumím, já si teda dám, dojdu tamhle. Takže se na to asi potom podíváme. Třeba někoho přemluvím do multiplayeru. Třeba pana Kevara zrovna mě napadá, že to je člověk, který má eventuálně techniku, s kterou by se mohli třeba i mluvit. A že bychom si udělali takový podívání se na ten update. Ale to mě tak napadlo, pochopitelně. To není nic, co bych plánoval. Jo, to jsou tyhle ty mrchy. Ale on teďka asi nemá moc čase tomu věnovat. Já najednou slyšíš hlasy jiných. Ale ne, já mám pořád ten... Proč jsem si to... Počkat, když to nabiju tu zbraň, kterou tady mám. Tak to mám... Jo, 10 mi tam zbylo, vyhodím. Když bych jich potřeboval víc, to je zimně zbraň úplně na dvě věci. Jo, co jsem tomu něco dostal? No, s tím místem to je peklo pořád, ale vždycky bude, to vždycky bude peklo s tím, protože znáte to, že? Takzvaný Hardik syndrom. No, už mám jedno teda, tam se jede všechno na světě. Za 14 dní. Já nemám místo na harddisku. Já nevím, jestli tady v tom... Já bych to teď jako... Neříkám, neřešil bych to. Neřešil bych to. Tady máš voice chat, tak třeba... S... Oni by... Někteří ty hráči by neměli být vidět, že jo, v té hře. Jenom jejich... nějaké esenciální podoby. A tak nejspíš slyšíš jejich hlasy, ale teď bych to neřešil. Prostě bude nový update a bude to všechno jinak. Až vyjde, tak na to juknem, pochopitelně. Tam ještě jednu sakra. Hmm.
Tady už je prd, počkej. Máme technologii modul, to bychom si mohli vzít. Ale jak jsme na to vstali, z těch místa jsme na to blbě. Ah, dioxid, building crafty, upgrading, to jo. Jo, tady jsou ty tetra kobalt, upgrading. Jo, tohle se syntetizuje z ionizovaného kobaltu. Tohle můžu vyhodit. Ah, vidíme, no. Když jsme se naučili nějaké slovíčko dlouho, tam vidím, že jeden z těch portálů nebo schránek. To zbraně úplně na nic, jako úplně na nic. Vezmu, přepnu, vyvinu. Jo. Mám a mám ještě k tomu uchopitelně materiál. Ale spíš to použít na to dobývání těch uzavřených prostor. Tak, další 4 kousky. Já to do základu nikdy neudělám. Ach, já budu plakat. Jak já budu plakat, silikát, a jdeme domů. Já taky budu se končit, pro boha. Základna bude, jednou bude. Tohle to porazit. Tohle lišáka zničit. Kdo mu dal právo tady se tyčit? To tam prozkoumá a doví, jestli na něco přijde, možná ne. Si říká, tady nikdo není, jak se to stalo. Vysmahni. Mám takovou chuť. Jo, to je aha, no to vypadá také z boku trošičku lépe ještě. Hm, 42, žádná sláva nebyla. Ano, těch atlas stanic je ale víc, jestli se nepletu, než se dostanete úplně ke středu, že? No, by se pak nemusel letět, ale... Tyjo, aby se nemusel letět úplně na druhou stranu. Jak je to vůbec s tím dalším? Protože tady máme, že jo? Tady máme hlavní úkoly, tak tady máme. Ty vole, to proč se to nepřepíná normálně? Atlas P, to je ten základní úkol, to byl ten první úplně, když ta hra vyšla. Pak je Space Anomaly. Anomaly. To jsme, a to je v každém systému. A tohleto. Alone Amidst the Stars. A na té mapě to nás zavede kam, tohle ten úkol. Mám všechno, co jsem tady chtěl? Asi jo. Nemám. Je to tady, Native Cluster. 12 kousků, tak děkuji za tip. Děkuji za tip Kevarovi. Ty už nejspíš není mezi námi.
Ale máme to tam. Ha, ha, ha. No, 12 kousků na 5 přepálení. To jako žádná sláva. To se dává jako předmět? Ti dám v inventory svoje, to v životě neviděl. Hro. A to můžu poslat na ten křížník, nebo na tu obchodní loď, ale... Přímě... No tak je Toxic Protection Modul A. A ten už máme, nebo ne? Asi jo. To je bakteriální. Ale to dělá to samé, ne? Aha. Jsem asi nemusel použít, no dobrá. Tak, naprcháme. Nazdar, hoši. No, podíváme se ještě do jednoho systému a tam, jestli tam je nějaká Paradise Planet, tak tam to zapíchneme možná, no. Toxic nechci, to vypadá hnusně, a teď tam máme nějakou obranu a to by se musel furt doplňovat, to je nesmysl. A ta vlhka je teda fakt divná. Podivně divná. Čekaj, tohle je Galactic Core. Free Explore. Black Hole. Atlas Station. Jo, to je tohleto, ne? Najdi cestu. A tak to bylo sem. Tak tady jsem tady něco minul. Já jsem měl detekovat signál. No tak teda se ještě vrátím, protože to do středu nemůžeme. Najednou podezřelé dlouhý. Wow, jak je tohle daleko. A to je 94 jenom. A tak já se musím vrátit, no. Chce, nechce. Kdybych jako nerad, abych se potom vracel k nějakému úkolu zpětně. Snažíš, budu 3000 km daleko. Asi to je do stovky jenom, ten warp. To je cesta jako prase, a ono to je kolik? ¿94? Se mi nechce věřit, no, letíme zpátky. No jasně, jasně, já tomu rozumím, jakože to je ten vybraný úkol, jo. Ale já nechci směřovat ke středu galaxie, aniž bych ten úkol jako nějak s tím pohnul. Když já si myslím, že to musím mít udělaný tak, abych to by měl v každém systému, že jo? To je přece blbost. Ale proč mi to ukazuje teda sem? No dáme rychlovečku, no.
Jo, že mi to ukazuje přímo sem, konkrétně. Já nemůžu warpovat, já zase nemám warp, jo. Děti moje. Proč to děláte? Jako večná cesta, no. Co je toto? Jo, to je platinum. Zatím to bylo tak, že když jsme měli ten úkol s tou anomálií, tak byla v každém systému, ale to na mě děsí, že to je tady. V Lopato. Tam asi budu muset teda zajet do Lopato. Ale ono pak budu mít... Helku, děkuju, měj se, čau, dobrou. A pak budu mít lepší warpner, takže bych mohl letět třeba na větší vzdálenost. Já teda tam doletím, ať mám klid, abych pak neusnul. Ale teď zase potřebuji ten pitomej... Pitomé palivo. Mě zajímalo, jestli ta cesta k tomu atlasu, jestli s konečnou platností ukončí hru, anebo ten update, který tam přibyl, že jo? Třeba tady ten úkol, který teďka tam je označený, tak jestli... Já jsem zrovna nechtěl, já tohle asi, no tak, jako mi špulína. Tady už jsem, tady jsem si nevybral exosuj. Důvod. Si ho dám sem asi. Ten štít vypadá pěkně, no. Ta se krabicoidní raketa. Tohle je z černého trpaslíka, ne? Taky mě nějaký speciální raketky. Aha, tohle toho tebe jsem ještě nepotkal. Hele, tak já jsem minule říkal, nebo teď jsem říkal dneska, že mají tady uhlíkovou hlavu a tohle jsem potkal poprvé teď, ale je to cestovatel. A tady seženeme ten jeden, ale tady je víc, člověče. Tak mi taky řekni něco. To ti dám? Dáš mi novou pozici nebo ne? Nothing found, tak nic. Tak to zase neblázněte. Ani nemám co prodat, upřímně. Tohle. Tohle. Tohle nechci prodávat, že ta základna nás čeká tak jako tak, nebo mě čeká. Nás čeká spoustu jiných věcí. Tohle to děláme ze sody, tak nazdar, to zvládneme. To taky zvládneme vyrobit, to taky není problém. Pure ferity a uranium. Taky tě vyhodím. Nazdar, nazdar. Co tohleto?
Aha. To využijem u těch podmorských technologií. Teďka vyhodit zatím. Vyhodit. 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 Na to kašlu taky. Jo, chtěl jsem teda koupit něco. Šup. Číslice na zdi stanice, to jsem si tím nevšiml. Jsou nějaké číslice na zdi stanice. To je nějaká rýmovačka. Morderone, děkuji za host. 7 diváků, zdravím vás. Co jste dneska hráli? Sekiro bylo? Nebo jste hráli něco jiného? Nějaké retránko? Jen tak na chuť. Pochlubte se. Já bych divákům chtěl doporučit. Morderona má velice zdravý náhled na svět, mně se to líbí, jak se na svět kouká. Není to takové to unilé, podlézavé hrdopíství, které známe u některých let's playerů a streamerů. Tak jsem tady nic nekoupil a... Tohle to mám. A co já tady potřebuju? Chromatic metal. Jen si tady můžu takhle na... A necháte mi tady postavit něco? Necháte, tak jsem v pršicích. Teď se teďka zbývá, já nemůžu, musím na planetu a tam to musím. No tak to dneska, ty, ale tak 7 diváčků teď přišlo. 5KA. Vedle obchodu, jo tady. Já čuju někam úplně jinam. 5K, nevím, třeba to je 5. stanice, kterou si potkal. Ono to je stejně asi úplně random a náhodně. To je, jako, řekl bych skoro, že jsme potkali 5. stanici, tuhletu. Myslím, vesmírnou stanici, obchodní, tuhletu obrovskou. Já nech to, že nemůžu nic koupit. Tohle mi k ničemu, že jo. Ale to je do toho, do zbraně. Ty jo, já tady nemůžu nic koupit. A to je chromatic metal, tady nikde je, ne? Není, ty jo. Tak počkejte, já jdu kupovat tady od lidí z raket. Přiletí sem někdo? Aha. To je noční nebo co je? Odpočínka, odpočínkovka nějaká. Jo, to bude asi možný, abys měl možná přehled. Já nevím. To se jen tak, mě to napadlo, ale nemusí to mít žádný smysl, význam. Ale pojďme se podívat na ten glitch ještě, nebo glyph. Ale počkej, potřeba lodičko, hoď sem. Aby jsme viděli, jak to funguje. Jsme oslovili toho cestovatele a ten nám označil místo, kde ho najdeme. A tady o tu stanici zimní nikdo nemá, jo, tady už někdo letí. +6 a my máme kolik teda? 20+5. Dobrý den. Když se říkáš, ani se slyším. A. Nic u sebe nemá. +6. To je všechno takové, já nevím, tyjo, to je jak hračka ze 60. let. Ten mi odletěl. To ten přibyl nový, to je lepší, vypadá tomu něco malinko lépe. Tohle to vidíme.
raději takové tvary aerodynamické. To jsem nechtěl, že jo. A já už se ukončit, já už se tam mluvím. Takže poslední pohled. Nemáš. Ne, má! Má. Má. On má. Tak možný to je. Vezmu si 50. Chromatiku. Kde je naše loď? Tady no. Taky vypadá divně. Tak, a co tady máme? No, to je jiný kafe tohle. Neznámý hrob. To je to, co chceme. Takže jinak ty velké portály asi nám budou k ničemu. Otázka, k čemu jsou? Nebyl jsem byl na planetě, kde byl obrovský portál. Ještě větší než ten, co jsme viděli minule. Ale byl absolutně neaktivní. Nic se tam nedělo. Si nás to přenese třeba náhodně do nějakých náhodných, hodně vzdálených míst. Tak, a takhle to vypadá. Radioaktivita. A já mám tady co? Toxic. Jo, tohle jsem myslel předtím. Takovouhle trojúhelníkovou hlavu. Tak a jaký dostaneme? Dostaneme? A? Takže to je náhodné, jaký dostaneme. Tak už je to neaktivní, jasně. Tak já udělám dneska poslední let, chci se ještě podívat na ten úkol. Kam se vracíme, možná zbytečně, nevím. Ale chci se tam podívat. Cesta zpět, no to se dá jezdělat, když tak na to příště před streamem se vrátím zpátky, kde jsem byl předtím, se nezdržujeme. Teď já budu potřebovat nový warp cell a já nevím co všechno. A takováhle, tady nějaká ale opravdu bitva.
že mám obranu proti toxiku, ale... Že bych si pořídil lepší zařízení na likvidaci tady těch letek. Teda asi úplně ne, no. Tak. A ještě tady máme jednoho divočáka, ale zatím žijeme, tak je to dobrý. To bylo? Divočáku jeden. Byl autofrage a potom najednou. Range, ne range. Denny, dobrou noc, dobrou. Asi platí tak pasivně tady stát a jen se točit dokola, jestli pro vás přijdou. Ale jich tady podezřele hodně, teda upřímně. Je někdo za mnou ještě? Nejspíš. A nebo jsem někoho naštval, že jsem střelil do nějaké lodi. Haha, to by byla peče. Tak ještě jedna loď. A nebuď tak blízko, ale. No ne, za lodí, tak. Wow, to byla trošku větší bitva. Space Rescue. Takže jsem zachránil celý vesmír. Wow. Tak mám letět. Už taky musím končit, já už to mám fakt plný zuby. Ale tohle ta hra mě tak nechce pustit. To potvora jedna, zlá, ošklivá. Tak my už jednu obchodní loď máme. Chcete nám ještě něco, kapitáne, nabídnout? Tahle ta vypadá hodně velká. Přímě. No ještě taky nemáme postavenou základnu na lodi, že? Taky je docela sranda, tam je taky potřeba hodně materiálu. Wow, tady je práce, tady je práce.
Albakuvaji, co se tady stalo? Nazdár, ty máš pěkný panušky, ale. To bude hodnostář. Kamarád, tomu rozumím. Ježišmarja. 100 milionů. 32 slotů. Máme taky toho hajzlíka. Tak chvilku jsem doufal, že mi jich bude chtít dát, ale to by se mi nelíbilo. To by bylo až moc... To by bylo až moc OP. To by se mi nelíbilo. To by tu hru zničilo. Když je pravda, že jsem dostal předtím poměrně... Na tom druhém seju mám poměrně slušnou loď. A to byl ten úkol tady, co jsme měli plnit, nebo ne? Tady to nezjistíme, tady to zjistíme. Ne, to je co jiného. Uvidíme. Tato se mi taky docela líbí. Já mám rád takové ty štíhlé linie. A to je příliš štíhlé pro mě. No jasně. To je fajn, že tam jsou takovéhle eventy. Zase začali chviličku nudit. To byla pěkná loď ale mezi námi. Zase máte další důvod, proč tady tu hru, řekněme, hrát. Protože si můžete říct, Hergot, já tohle chci. A tady máme Holoterminus. Tak ještě, přátelé, já se omlouvám, ale poletím ještě na Holoterminus a pak už dám pokoj a půjdu spát. To se nedá, ale. Tak co nám tady řeknete, lidičky, moji drazí? Jo, to je ten Sekiro. Sekiro měsíc. Jo, soundtrack nějaký pěkný, jo. Přesně sedí k tomu tématu, který tady je. Na ten vesmír a pohodička, parádička. Takže tohle bude naše poslední zastávka a ta základna teda zatím nebyla, no. Tak tohle je ten úkol, o kterém mi někdo říkal, že ještě není brzo. Tak teď se to dozvíme. Já to musím hlavně přejmenovat. Takže se mi vůbec nepovedlo. Jdeme na tu věž nahoru, pochopitelně. Já se uložím už teď. Pak ještě jednou, že tady chci otevřít ty bedny. Tak, Plains of Oil. Onvil. Jasně. Já myslím, že se to vyplatilo si ten Atlas Pass udělat. Tohle jsou dobré věci. Asi můžu možná udělat hned další Warp Cell, nemůžu. No, ale tohle jsou úžasné věci. Tam zrovna sedí ta muzika úplně dokonale. To asi moc neslyšíte. Ale, wow. Tak jo. Ne, neříkej to. Co mám dělat? Tak to nabijeme. Wow. Jsem se lek, že budeme se muset 3 hodiny něco schánět.
Kupodivu ne. Holografická komunikace. Jo, jo, můžeme se spojit s Artemis. Wow. Speak to Artemis. Mám tam za ní jít asi, jo? Já jsem tady znova? Nevím. Jako jsem skutečný, ano. Vlastně ještě nedostala ty rudé planety, nebo rudé hvězdy, ne? Rudé planety. Tam, to, tam zase to může být nový obsah. Jo, jo, chci data. Máme najít loď. Tohle by se taky, možná jsem se nemusel vracet. Tohle by se možná mohlo, ale nevím no. Tak takovéhle věže jsou na každé planetě v podstatě. O, to je nádhera, tyjo, tady jsme byli přece minule. Tady by se dal. A proč jste postavit tu základnu třeba tady? Já nevím, příště se rozhodnu. Třeba to uděláme tady, a já tady mám někde domov, ne? Nedaleko. Naštiv několik planet a postav ten signál booster. A máme triangulovat pozici Artemis. Že předpokládám, že to bude na vícero pozicích. No. Tak tímhle bych to tam ještě. Jo, ještě chvilku. A pak už. A tady už diváci odumřeli taky, tak já odumřu s vámi. Další projektily, můžeme to nabít do té zbraně, všechno. Kolik se tam vejde munice vlastně? To je všechno? 49? Kam jsem teda zbral do lodi asi, že jo? Já jsem se dal jeď a to nevadí, tam budeme stavit tu základnu, že jo. No tak dobrá, dneska končíme. 2,5 hodiny.
pořád bylo co dělat, pořád jsme něco objevovali, pořád jsme něco dělali. Wow. Na tohle ten úkol teda, na to se podíváme příště. Znamená použít ten signál booster. Tohle to ještě naštíme Naďu a Pola. No a budeme postupovat směrem k tomu středu vesmíru, no. Sice se budeme vracet po vlastních stopách, ale taky tu základnu, no. Tady to je asi pěkný, ne? Proč jsem tady neudělal tu základnu? Řekne mi to někdo? Kvůli té vodě, ne? Že tady není voda. Já už vím, tady totiž nebyla voda. Proto jsem tady nechtěl udělat tu základnu. Ale ne, já nechci přistát, já přijdu zase. No haliďte, končím, já nějak se z toho zblázním, jo. Wow! Tak další postup ve hře. Tak jo. Takže přátel, to bude vše. Já vám děkuji, že jste tady byli. Já jsem se u té hry zase výborně bavil. Není o čem. Takže zítra. Po obědě. Tomb Raider 1. Slza. Jedna slza za druhou bude kanout z našich očí. Dobrou.